Nazdar lidi, já jsem Akno a se mnou je tady Je star. a my vás vítáme u našeho prvního talku. Oh yeah. První. První talk. No, říkáme, že to je první, než to první není, my už jsme se o to jednou pokoušeli a bylo to strašně failový. Ne dvakrát, Jednou. tak jednou. Zase nesmíme vypadat tak debilně. A... No nějak se nám pokazalo nahrávání, teda mě. Ovšem za teď už to bude v pohodě. Snad. Hej, 120 fps, kámo, ten Minecraft má fakt nějaký feednutý. No, to je teď jedno. Jo, to je teď jedno, jasně. Takže co bychom vám tady chtěli říct? No, teď co chystáme, jaký budou změny, teda asi žádný. Fakt oni budou změny, to tak dobře, to je tvé. Takže co chystáme? Takže první, co chystáme asi, tak je nová série z LOLka, kterou jste už měli šanci vidět včera nebo předevčírem, ještě nevím, jak to Nejen vyjde. z LOLka, protože Nejen- já... No, Aha, nejen z LOLka? no, protože co se týče mě, tak mě během měsíce přijde noťaz, s tím si budu kupovat i Vovko, takže bude let's play z Vovka. A ode mě můžete čekat let's play na Guild Warsy, dvojky. A asi- Dotu. Ode mě asi Minecraft Feed the Beast. To mě teď chytlo, na to mám A náladu. Dota 2, teda pokud mi ji kámoš pošle konečně. Ty nemáš, já mám 16 dot? Tak mi ji pošli, sakra. No, povědu. Jo. A to bychom taky mohli udělat jen tak ze strany nějakou soutěž třeba o 6 dot. Je to jedno, já jich mám 16. Jako. No já si taky myslím, že můžem. A taky rovnou můžem třeba natočit. No, já nejsem zrovna fanda doty, ale tak asi bych se mohl přemohl. Nevím. Tak já to klidně můžu natočit. Já jsem Tak váš širem. lékař. A dále 21. února vyjde Crysis 3. A hádejte, kdo ho má předobědanej. No jasně, Já to nejsem. já to jsem a můžete se těšit na brutální let's play prostě. To budu hrát pořád, non-stop, dokud prostě To jsem nebudu mít zapomněl. dohraný 4krát. My chystáme strašně moc sérií, protože já jsem si nedávno koupil Dishonored. No A to vidíš chci to. taky točit. Ne, já nevím, jak to udělám, protože já nejsem dost tak výmluvnej, když hraju sám. No, tak si ho budeš muset povídat sám pro sebe. Budeš trénovat. Takže lidi, kdybyste měli nějaké otázky, které vždycky můžu probrat v nějakém tom videu, jo, při tom, když budu hrát Crysis 3. Tak Ale klidně, jo, to- dělejte, spamujte nás úplně nehorázně. Mně je to jedno, já budu hlavně rád, že budu mít o čem povídat. To vůbec není špatný nápad, tohle. No to si piš. Jo, dále jsme chtěli natáčet Assassin's Creed 3, jenže tady ten si pořád nedělal místo na disku, takže nám to pořád nevychází. Dále se mi na to jednou vykašle, protože říkal, že si koupí nový mikrák. Ten si taky ještě nekoupil. A co to bylo? Jsem říkal, během týdne mi přijde prachy na kreditku. Bude Vovko, bude mikrák, bude všechno možný. Nech mě žít. Během týdne hlavně, že jsi mi to říkal v lednu, že? Nech Taky toho. taky si říkal, že konečně budeš mít noťaz, takže jako... Hele, jo, během jo. měsíce noťas, neštvi. Fakt neštvi. Já No. tě neštvu, za to si můžeš sám. No, tak jdeme dál. Dále tady máme ještě magickou, já nevím, jak se to čte. A Terrarii a Portal 2, takže jako můžeme toho natáčet hodně, záleží jenom už na tom, co chcete. Teda Tak spíš do čeho se nám bude chtít. Kdybyste si nás přidali na Facebooku, je tam tady budeme hodně aktivní. Mhm. Tam bude i anketa. A možná můžeme založit i ask na ty otázky. To taky není špatný nápad. To taky není špatný nápad. No, a to je asi vše. Ale to nejdřív chceme vidět tady pod tím, tady pod videem, chceme vidět nějaký sexy komentáříky. Ale jestli to má vůbec cenu, že jo, tady to všechno dělat a tady to všechno natáčet, nebo jestli si prostě vystačíme s Planetsidem, nějakýma Dungeon Defenders, Volkem a něčím dalším. No to počkej. Mě strašně štve, já jsem chtěl udělat unboxing Dishonored a bohužel se mi to nepovedlo. Oh, to je smutné. Ale ukážu vám, na Facebooku budou fotky karet, co jsem tomu dostal přes X-Zone. Je fakt úžasný. Tak tam čekejte fotku a to je asi vše. Teď už je to vše, ne? A ještě můžu natáčet, jak kreslím. Ne, to nebudu dělat. A ty to náhodou ten náhled se ti povede. Já budu dělat Dungeon Defenders, to je taky fail.
Tak no jo. počkej, to taky ale můžu ještě zvládnout, ty tam zase dodáš nějaký AKA text. AKA tak. No tak já si pak udělám třeba Vovko, když to vyjde. S tím Vovkem. Ty lidi, No. budete chtít, no. Jestli to vyjde s guildama, s Crysisem, s Magickou, Terrarium, Je toho s moc dobrý, jo? portálem. No, co ještě? Ježíš, ale nápad na portál, na miniaturu bych fakt měl. Jo. Ty krás, úžasné. No my bychom to nejdřív jako museli vůbec zkusit natočit, víš? To je Jasně. žádný problém. Hele, na tomhle počítači jsem to zkoušel natáčet a jde to, ani se to moc neseká, takže co se týče tohohle, tak je to v pohodě. Ale ne jako, to nemyslím jako, že se nám to, jestli se nám to bude chtít natáčet. Jestli se nám to takhle bude chtít natáčet, víš? Mhm. Nemáme No. problém jako s tím, že bychom se jako domluvili, ale se nám to vůbec bude chtít. Jo, To máme, otázka. máme problém s tím, že se domluvíme. Strašné. To je vždycky úplně takový náhodný prostě. Nedávno jsem hrál se Shirem, Volko, to jsme nenatáčeli. Ten se k nám nepřipojil, protože ho nemá ve friendech. A maminka mi teď stojí za zádama, abych už končil. Tak jo, tak teda tenhle díl, nebo tenhle Ani nevíte, jaký to je pocit, když máte matku za zádama a musíte hovořit do talku a nesmát se. Vydrž to, pojď, jsi hrdina. Tak jo, tak my se s váma loučíme u dalšího tolku. Se brzo No. uvidíme, teda možná. Ne, bude to další video. No, to je jedno, prostě, nazdar. Čus.